Na to, co jak vymalovaný. To řídí Bober. Já jsem si to myslela právě. Proto jsem to řekla. Když si to jinak nedovolila. Pardon. To je co? Ježiš, mám to nenechal nažhavit. No jestli takhle jezdí celou dobu, tak to je. To se nedivím, že to zrcátko porvali. Ještě vorve přední, podívej. No to ještě tamhle najedou pěkně, hele, ještě najedou do toho zbytku. Ne, já ho zabiju. Tak budu ti říct. No pojď ti říkám, ještě vorve ještě přední světla, podívej, co dělá. No pak neuvěřitelné. Jak si volá, točí. Ale tak to ten výlet, jako to bychom dojeli dál na tom posledním videu. Dělá. Tak to dělá úplně to samé. Tak už to máš 3krát na tom, jo? Ježiš, on ti to úplně vorve. Vypni ten telefon, prosím tě. Já myslím, že bych neměla tak dlouhou kameru. Podívej. Jaký jsme fázi, děvčata? Co máme? Jsi řekla. Pane Bože. Běž tam, bratři.